Vážení a milí posluchači, je zde středa 18 hodin a jako obvykle sní i národní a mezinárodní zprávy Studia Berlín Svobodného rádia. Od mikrofonu vás zdraví a příjemný poslech přeje jako vždy Zdeněk Chytra. A jaká budou dnešní témata? Německo prodlužuje lockdown do 14. března. Nouzový stav se protáhne až do června. Německý lékař doma vyvinul funkční vakcínu na koronavirus. Ta je ale bohužel nelegální. Zdá se, že britská strategie funguje. Jeho Africká republika přestala používat vakcínu od firmy AstraZeneca. Merklová se během televizního rozhovoru pr prořekla, neočkovaní se do normálního života nevrátí. Lidé dostali COVID i po druhé dávce vakcíny. Studie prokazuje, že používání roušek vytváří nebezpečné mikroby, pro pacienty s rakovinou potom přímo smrtelné. Navzdory lockdownu a omezením migrační vlna do Německa stále pokračuje. A v německém Bundestagu leží zákon, podle kterého si budou i děti moci měnit vlastní pohlaví. Tak, máme tady první zprávu, aktuální zprávu. Německo prodlužuje lockdown do 14. března. Jak bylo zmíněno, nouzový stav se protáhne až do června. Spolkový minister zdravotnictví Jens Špán žádal minulý týden Bundestag, aby i po 31. březnu klasifikoval koronavirou pan, koronavirovou pandemii jako epidemii s národní působností. Vyplývá to z návrhu, který byl předložen do Bundestagu a jimž disponují i média. Minister zdravotnictví Špán agentuře Reuters minulý týden přímo sdělil, cituji... Pandemie neskončí do konce března. Aby mohla nadále pokračovat četná finanční pomoc a flexibilní předpisy pro péči a zdraví, musí být nouzový stav legálně prodloužen. No, jak dnes uvádějí, něm, eh, jak dnes uvádějí německé noviny Bild, mezi premiéry spolkových zemí eh, padá při dnešním jednání s kancléřkou Merklovou. A její spolkovou vládou velká kritika ohledně možného konce lockdownu, a to právě ve dne 14. března. Podle návrhu usnesení, který má například Focus Online k dispozici, by měl prodloužený lockdown skončit 7. nebo právě až 14. března. 14. března je prozatímní lhuta, která je představiteli spolkových zemí viděná stejně kriticky jako incidence 35, která je vyžadována pro uvolnění. Incidence 35 tím je myšleno, 35 nakažených lidí na 100 000 obyvatel. Každou minutu prosakují samozřejmě nové podrobnosti o konečné podobě diskutovaného návrhu. Nyní je známo, že cíl celorepublikového nebo celospolkového sedmidenního výskytu byl snížen. Dříve byla zvažována incidence 50. Další úvodní krok by nyní měl vstoupit v platnost celodenním sedmidenním výskytem 35 nových infekcí právě na zmíněných 100 000 obyvatel. O tom, kdy. A zda vůbec dojde k nějakému uvolnění, se možná rozhodne 10. března na dalším společném zasedání s ohledem vývoje počtu infikovaných. Jinak, já jsem na Focus Online ještě narazil na jednu zprávu, ve které se uvádí, že lockdown neskončí do, do té doby, dokud nebude ani jeden, řekněme, pozitivní člověk. Takže v podstatě podle tohoto, podle tohoto článku by neměl skončit zřejmě nikdy. Dnes se tedy diskutuje o následujících bodech, to znamená o omezení, omezení kontaktů, tak tady je to samozřejmě, to zůstává, by to mělo zůstat v platnosti, domácnost plus jedna další osoba potom povinnost užívání lékařských roušek a respirátorů, těch FFP2, samozřejmě dvě, pardon, v místní hromadné dopravě a v obchodech. Platí nadále hygienické koncepty a, a ty by měly ještě navíc být v případě potřeby přizpůsobeny pozadí virových mutací, jak se jim zde říká mutantů. Uh, dále uh, uh, pozor, uh, ape, apel, uh, nebo apeluje se na obyvatelstvo, uh, aby se zdrželo zbytečného cestování. A teď to přijde. Nahlásilo, aby, aby lidé hlásili všechny kontaktované, infikované osoby zdravotním orgánům. Samozřejmě se diskutuje také o home officeu a zdravotních nebo zdravotnických rouškách a respirátorech na pracovišti. A vedoucí, řekněme, státní zprávy nebo kanceláří státní zprávy by měli vypracovat bezpečnou a spravedlivou zahajovací strategii s prioritou péče o děti a vzdělávání. My se k těm bodům teď vrátíme, protože před chvíličkou vyšly aktualizace. Dalším bodem je další místní nebo regionální opatření v případě trvalého sedmidenního výskytu nad 50 infikovaných na 100 000 obyvatel. A Samozřejmě se diskutuje také o tom, že v roce 2021 bude také poskytován tzv. koronavirový bonus finanční pro ošetřující personál. A jak jsem již říkal, tak vyšly aktualizace. Například už bylo rozhodnuto o tom, že školy se budou postupně otevírat, ale samozřejmě budou si to řídit, to otevírání spolkové země samostatně, nebude to závislé na spolkové vládě. Dále je to podmíněno tím, že se musí ve školních prostorách větrat, že tam musí být rozestupy, děti musí mít roušky a samozřejmě se tam píše i o tom, že by měly mít, že by měly být děti pravidelně testovány. Takže to jsou, to jsou ty poslední informace, které k, tomu, k, tomu, k tomuto tématu jsou. Tak. A máme tady další zajímavou zprávu, která se nejdříve objevila na Rakouském, denníku Krone AT. A posléze další dny se začala objevovat i v německém mainstreamu, právě například na Fokusu, ale i na dalších, v dalších médiích. Německý lékař totiž to doma vyvinul funkční vakcínu na koronavirus, ale samozřejmě podle zákona je nelegální. Tuto zajímavou zprávu přinesl rakouský deník Kronen Zeitung, jak jsem právě zmínil, a tam uvádí, že lékař z Německa vyvinul doma svou vlastní vakcínu na koronavirus, kdy účinnost vakcíny zkoumal nejen na sobě, ale také na své rodině a zhruba 100 dobrovolnících, což mu ale přineslo samozřejmě právní problémy. Přestože je vakcína z více jak 90 účinná, státní úřad kriminální policie schleswig holstein nyní vyšetřuje praktického lékaře pro podezření z porušení zákona o léčivých přípravcích. 74-letý lékař Winfried Stöcker je z toho zvlášť zklamaný, tedy z nedostatku vakcín v Evropě. To bylo jeho motivací k tomu, aby vyvinul a vyrobil vakcínu proti patogenu ve svém domě. Nyní je však v centru pozornosti vývojářů vakcín z velkých farmaceutických firm, jak uvádí také německý časopis Spiegel. Dalo se to samozřejmě očekávat, protože na týdletý korona hysterii chtějí vydělávat samozřejmě velké farmaceutické firmy. Proč by, proč by měl být lidem poskytován funkční přípravek od nějakého lékaře? Takže to si můžeme všichni samozřejmě spočítat 1 plus 1. Lékař zaujal ke své vakcíně odlišný přístup než velké farmaceutické společnosti. Místo toho, aby se spoléhal například na mRNA, vyvinul tzv. mrtvé očkování. Tato osvědčená metoda má obvykle méně nežádoucích účinků, což je velice zajímavé, než je tomu u živých vakcín. Uh, Tady doplním oslabený patogen nebo pouze jeho části. Ani Štekr nemohl po podání svého léku pozorovat žádné nežádoucí příznaky. Kromě toho jeho vakcína nevyžaduje složité chlazení pro skladování a, před, a přepravu. Lékař si za svým výzkumem samozřejmě pevně stojí. Tímto způsobem můžete imunizovat tři čtvrtiny německé populace proti koroně během šesti měsíců. Toto sdělil právě Špíglu. Hned od začátku věděl, že pro jeho testy na lidech chybí schválení, ale právě z naléhavých důvodů na ta povolení nechtěl čekat. Jako úspěšný podnikatel se Štökr ve skutečnosti s jeho společností specializuje na detekci autoimunitních a infekčních chorob, a, a, která teda ta společnost vyvinula také test na koronaviry. V březnu 2020 si tento lékař podal první dávku vlastní vakcíny. Po dalších třech injekcích byl proti koronaviru imunní. Podle testů, které provedl na rodině a dobrovolnících, zjistil, že je jeho vakcína z 90 efektivní. Sdělil svá zjištění renomovaným virologům, a teď pozor, Christianovi Drostenovi a Hendrikovi Štrékovi. Jejich nadšení bylo podle Štekra ale dost omezené. E, nutno tady dodat, že oba tito jmenovaní pánové jsou přímí poradci německé kancléřky Angely Merklové e, právě v e, rámci této korona pandemie. A e, oba dva pánové jsou taktéž e, velice často nebo jejich názory, velice často prezentovány v německých, ať už mainstreamových nebo veřejnoprávních médiích. O doktora se nyní zajímá zemský kriminální úřad, u kterého probíhá několik vyšetřování. Doktor Štekr nechtěl ze svého vývoje ani vydělávat peníze, jemu šlo pouze o to, aby byla pandemie pod kontrolou. Takže nyní chce svůj vzorec veřejně zpřístupnit celému světu. Jak se k tomu ale postaví farmaceutické koncerny a politici, je si myslím nadmíru všem úplně jasné. Takže to byla taková zajímavá zpráva, právě která se objevila, řekněme, v německých a dokonce i v rakouských médiích. Další zajímavou zprávou, my se přesuneme teď z evropského kontinentu do Afriky, je, že jeho Africká republika přestala používat vakcínu od firmy AstraZeneca. V pondělí vstoupí v Německu v platnost nová vyhláška, která má urychlit provádění očkování proti koronavirům a zvýšit jejich flexibilitu. Laboratorní studie prokázala, že vakcína od BioNTech funguje proti dvěma variantám koronaviru. Podle laboratorní studie je uh, uh, Koronavirová vakcína od společnosti Biontech a Pfizer účinná také údajně proti zmutovaným variantám SARS-CoV-2, které se poprvé objevily ve Velké Británii a Jižní Africe. Údaje ze studie byly zveřejněny v časopise Nature Medicine. Obě společnosti tyto závěry oznámily potom v pondělí. V laboratoři bylo prokázáno, že krev 20 lidí očkovaných vakcínou neutralizovala klíčové mutace variant koronaviru z Velké Británie a Jižní Afriky, což znamená, že v krvi bylo dostatek neutralizujících protilátek. Samozřejmě, tato zpráva je potom velice zajímavá v souvislosti s další zprávou, k kterému se dostaneme následovně a která se týká. Lidí, kteří onemocněli po druhé dávce vakcíny. Takže k tomu se dostaneme za chvilku. Na konci ledna byly poprvé známy údaje ze studie Pfizer a University of Texas. V té době Biontech a Pfizer zdůrazňovali, že výsledky nenaznačují potřebu nové vakcíny proti vznikajícím variantám koronaviru. Tedy e, proti těm mutacím. E, mezitím výsledky proskoumali také externí odborníci, takže byly nyní publikovány v časopise Nature Medicine. Tam se mimo jiné uvádí, že jsou nyní zapotřebí klinické údaje, aby se tím zjistilo ještě více informací o účinku vakcíny na další mutace viru. Vzhledem k neustálému vývoji a mutacím SARS-CoV-2 je nezbytné nepřetržité sledování právě těch vznikajících různých vari variant nebo variací. Britské a jeho africké mutace koronaviru jsou považovány za nakažlivější a objevily se také v Německu. Z tohoto pohledu jsou někteří odborníci skeptičtí ohledně toho, zda má smysl zmírnění koronavirových omezení, i když počet infekcí v této zemi klesá. Takže tady média už vlastně v průběhu týdnu přiznala, že počet infekcí sice klesá, ale podle toho prvního příspěvku. Samozřejmě lockdown a nouzový stav se prodlužují a zůstávají. Jižní Afrika pozastavuje očkování vakcínou AstraZeneca. Podle studie o účinnosti koronavirové vakcíny AstraZeneca odkládá Jižní Afrika zahájení celonárodní očkovací kampaně. Nejprve je třeba vyjasnit otázky, které z vyšetřování vyvstanou. To uvedl v neděli minister zdravotnictví eh, Cveli Mkice. Podle studie není vakcína AstraZeneca plně účinná proti jeho africkému koron, eh, koronavirovému mutantovi. Eh, přímo tak toto napsal nebo zveřejnil deník Focus online. Očkovací kampaně v zemi, která je nejvíce zasažena pandemí v Africe, by měla skutečně začít v nejbližších dnech. Jižní Afrika obdržela v pondělí počáteční dodávku jednoho milionu dávek vakcíny AstraZeneca. Tento měsíc se potom očekává dalších půl milionu dávek. V reakci na studii bude vakcína britsko-švédské společnosti držena pod zámkem, dokud nebude k dispozici jasné hodnocení od vědců, oznámil v neděli tamní minister zdravotnictví. Zároveň se odkázal na nadcházející dodávky vakcín od farmaceutické společnosti Johnson Johnson a od maňského výrobce BioNTech a jejího partnera Pfizer, které lze očekávat v příštích čtyřech týdnech. Jeho Africká republika rovněž jedná s dalšími výrobci. Já k této zprávě chci jenom ještě dodat jednu věc, a to tu, že se objevily zprávy, že by měla Evropská komise dát zelenou i ruským vakcínám Sputnik 5 a tyto vakcíny samozřejmě. Toho se chytlo hned Německo, s tím, že by se taktéž vyráběly v Německu, takže Německo by na tom samozřejmě okamžitě začalo pěkně zase vydělávat. Podle studie Whitwaterstrand uh, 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 University v Johannesburgu nabízí vakcína AstraZeneca pouze minimální ochranu proti mírným a středně těžkým průběhům onemocnění po nakažení zmutovaným koronavirem, který v Jižní Africe nyní e, se vyskytuje. Vakcína však může působit proti těžkým průběhům, vysvětlila Sarah Chilbert z Oxfordské univerzity, která se podílela na vývoji vakcíny. Plná verze studie, která má být zveřejněna v pondělí potom uvádí, že u žádného z dvou tisíc účastníků této studie se neobjevily závažné příznaky nemoci COVID-19. Nicméně pro konečné posouzení ochrany před vážnými nemocemi nebylo k dispozici dostatek údajů, řekl Gilbert v neděli pro BBC. Možná nebudeme snižovat celkový počet případů, ale stále existuje ochrana před smrtí, hospitalizací a vážnými nemocemi. Vědci v současné době pracují na nové verzi vakcíny, která je také značně účinná proti variantě jeho afrického viru, uvedl Gilbert. Doufali v dokončení na podzim. Vakcína AstraZeneca je mimo jiné schválena ve Velké Británii a Evropské unii. Kvůli nedostatku údajů několik zemí, včetně Německá, doporučilo vakcínu k očkování pouze osobám mladším 65 let. Já znovu zopakuji uh, tuto informaci. Uh, vakcína AstraZeneca je schválená ve Velké Británii a Evropské unii, ale kvůli nedostatku údajů několik zemí, včetně Německa, doporučilo vakcínu Očkování pouze osobám mladším 65 let. Jeho Africká republika tež zrušila plánované očkování zdravotnického personálu právě e, touto vakcínou od AstraZeneca. Takže to je, e, to je e, vlastně k Africe ve spojitosti samozřejmě i s Německem. A my se teď dostaneme k další zajímavé zprávě, u které mám pro vás i krátký audiozáznam. <kly> Merklová se totižto během televizního rozhovoru na veřejnoprávní německé televizi prošeklá. A to v tom smyslu, že neočkovaní lidé se do normálního života znovu nevrátí. Žádné obecné povinné očkování nebude. Takto samozřejmě německá kancléřka Merklová několikrát veřejně, mediálně ujišťovala německé občany. V televizním rozhovoru se ale teď nedávno pěkně prošekla. Podle jejího vyjádření, pokud nebude člověk očkován, tak a nyní cituji: možná nebude moci dělat určité věci. To znamená jediné. Pouze ti, kdo podstoupí povin, povinně nepovinné očkování, získají zpět svá základní práva. Tak, základní práva, tomu to je takový, řekl bych, ekvivalent k ústavním právům, protože Němci nemají frfasung ústavu, oni mají pouze základní zákon, grundgesetz, ale v podstatě je to jedno a to samé. A já vám nyní Uh, ich glaube, wenn wir später sehr vielen Menschen ein Angebot gemacht haben können zum Impfen und dann sagen manche Menschen, wir machen ja keine Impfpflicht, dann sagen manche Menschen, jetzt möchte ich nicht geimpft werden, dann muss man vielleicht schon solche Unterschiede machen und sagen: Okay, wer das nicht möchte, der kann vielleicht auch bestimmte Dinge nicht machen. Frau Bundeskanzlerin, Sie haben gestern. Tak ten, kdo se nechce očkovat, nebude moc určit dělat určité věci. To řekla na konci německá kancelářka Angela Merklová. Přitom základní práva zakotvená v německém základ, základním zákoně, v tom Grundgesetz pro Spolkovou republiku Německo, a zaručená tímto základním zákonem, se nazývají základní práva právě proto, Protože, jak jež název napovídá, jsou to základní práva a nikoliv výsady. K omezení těchto základních práv je vyžadován zákon schválený parlamentem, nebo tedy Bundestagem tady v Německu. Takto sepsali zakladatelé Spolkové republiky Německo v letech 1948-49 právě poučeni z traumatických zkušeností z tehdy nedávné minulosti. No, Merklová a její skupina 16 premiérů zrušili tyto zaručené základní zákony tím, že obešli parlament. A základní zákon podkopali. Merklová sebrala lidem zaručená základní práva a nadále jim je samozřejmě zadržuje. Mluví o privilegiích a o věcech, které možná lidé již nebudou moci udělat. Pouze těm, kteří se podrobí povinnému očkování uloženému zadními vrátky. Uh, Těmi zadními vrátky, tím se myslí to povinně nepovinné, by mělo být umožněno opětovně plně uplatnit svá základní práva. Ti, kdo se tomuto povinně nepovinnému očkování brání, tak ti zůstanou na okraji společnosti a nadále jim budou jejich základní práva samozřejmě upírána. V televizním rozhovoru na německé veřejnoprávní. Televizní stanici ARD z 2. února, odtud pochází i ten záznam, který jsem vám pouštěl, se Merklová prošekla a znovu odhalila svůj extrémně narušený vztah k demokracii. Byla to ona sama, která předtím několikrát oznámila, že za její vlády nebude žádné povinné očkování jak důvěryhodné a trvalé jsou prohlášení Merkelové, no tak to je patrné například z jejího prohlášení, že Evropská unie za její vlády nepřijme žádný společný dluh. Mimochodem, tato záležitost je teď dost kritizována právě i, řekněme, věhlasnými, věhlasnými ekonomy. Takže to jenom k německé kancléřce Angele Merklové. No a my se tady dostáváme nyní ke zprávě, kterou jsem avizoval na začátku tohoto vysílání. A to ke zprávě, kdy někteří lidé dostali COVID i po druhé dávce vakcíny, očkovací vakcíny, e, nebo onemocněli, pardon, covidem po druhé dávce vakcíny. V Dolním Sasku se v jednom z pečovatelských domovů objevila mutace koronaviru b B1, B.1.1.7 B1, a to právě u lidí, kteří již obdrželi druhou dávku vakcíny proti koronaviru. Tato varianta koronaviru, tato mutace, byla nyní zachycená v domově důchodců a pečovatelských ústavech v okrese Osnabrück a to právě po druhé vakcinaci. U všech 14 pacientů má COVID tedy jen lehký průběh. Zařízení má 160 zaměstnanců, kteří se starají o řekněme 100 lůžek. Žádný ze zaměstnanců nebyl testován na tuto novou mutaci. Minister zdravotnictví Jens Špán měl připraveno několik vysvětlení. Pacienti mohli, podle jeho slov, být infikováni koronavirem před mnoha týdny, ale infekce zůstala nezjištěna. Špán také nechtěl vyloučit, že vakcína infekci jednoduše nezabránila. K tomuto prvnímu jeho vyjádření se člověk opravdu musí jenom ironicky pousmát. Generální tajemník Německé společnosti pro imunologii Karsten Watzl případ interpretoval pozitivně. Cituji, není to znepokojující, ale ukazuje to, že očkování funguje. Vakcína zajistila, aby si obyvatelé vybudovali určitou ochranu. Tím má samozřejmě na mysli, že ta vakcína zabránila vypuknutí tomu těžkému průběhu té nemoci. Rovněž nevyloučil, že vakcína nezabrání infekcím, ale pouze zmírní průběh nemoci. E, bremský virolog Andreas Docauer zdůraznil, že kromě prevence infekcí je dalším cílem očkování drastické snížení závažnosti průběhu onemocnění. Zástupce společnosti BioNTech také argumentoval takto podobným směrem. Sedm dní po druhém očkování chránila vakcína pacienty před nemocí podle zveřejněných údajů na 95 Pokud lidé dostanou COVID-19 navzdory imunizaci, dodal mluvčí, cílem očkování je ochrana před vážným průběhem nemoci. Dále dodává, že očkování vykazuje pozitivní účinek. Podle těchto interpretací Špána a výrobce vakcíny lze tedy očekávat, že ve všech podobných případech bude vakcíně připisován, e, připisována vlastnost e, mírného průběhu onemocnění u očkovaných osob. E, skvělý zvrat pro všechny zúčastněné, když víme, že korona nebo tedy ten COVID-19, je ve většině případů neškodný. Dokonce i bez oné vakcíny. Takže to jenom k tomuto, k této informaci. Samozřejmě tato informace se taktéž objevila v německém mainstreamu. Což už ale tak zábavné není a to ani ironicky, tak je jedna zveřejněná studie, která prokazuje, že používání roušek vytváří nebezpečné mikroby, které jsou zejména pro pacienty s rakovinou přímo smrtelné. Tato nová studie ukazuje, že kultivace a akumulace mikrobů v obličeji může nevědomou aspirací infiltrovat plíce a způsobit zánětlivé reakce a také přispět ke špatné prognóze a samozřejmě progresy nádoru u pacientů s rakovinou plic. Nos a ústa jsou navrženy tak, aby absorbovali kyslík snadno a bez překážek. Kyslík prochází průdušnicí a rozděluje se potom do dvou průdušek. Od tamtuce kyslík, tam kyslík dostane do alveol, což jsou malé vzduchové vaky pokryté krevními cevami. Tyto vzduchové vaky přenášejí kyslík přímo do srdce, odkud je distribuován po celém těle. Když člověk vydechne, proces se obrátí a plíce vydechují oxid uličitý. Tento plynný oxid uhličitý je nosičem, pomocí kterého orgánové systémy odstraňují v podstatě odpad z těla. Tak to asi známe z biologie všichni. Pokud je tento proces ale blokován nebo omezen na delší dobu, plíce a srdce mají potíže s okysličováním zbytku těla. Dlouhodobé používání roušek také brání přirozené schopnosti těla detoxikovat odpadní materiály, vytváří kyselé prostředí a zatěžuje orgánové systémy v celém těle, jak se uvádí mimo jiné i v té zveřejněné studii. Studie byla publikovaná v časopise Cancer Discovery a ukazuje, že rakovina plic postupuje, když jsou plíce nuceny vylučovat mikroby. Dlouhodobé používání roušek vytváří vlhké prostředí, které je pro mikroby vysloveně živnou půdou. Toto toxické prostředí nejen nutí člověka v podstatě zvracet svůj vlastní odpad, ale také zaplavuje plíce mikroby které vytvářejí toxické prostředí, které právě e, rakovinu plic živí. E, vědci e, potom zjistili, že plíce nejsou jen sterilním prostředím. Když mikroby zaplaví plíce, mohou vyvolat imunitní odpověď. To vede k tvorbě zánětlivých proteinů, jako je cytokin IL-17. Mikroby, které jsou normálně v ústech, se mohou dostat do plic. Vzhledem k známým účinkům IL-17 a zánětu na rakovinu plic, jsme měli zájem zjistit, zda by akumulace orálních komenzálů v plicích mohla vyvolat zánět typu IL-17 a ovlivnit progresy a prognózu rakoviny plic. Uvedl Leopoldo Segal, ředitel programu plicního mikrobiomu a docent medicíny na lékařské fakultě Grossman School v New Yorku. Roušky kultivují a obohacují mikroby, které napadají plíce a způsobují imunosupresy. Výzkumný tým použil klinické diagnostické bronchoskopie k analýze plicních mikrobů 80. Tři neléčených dospělých pacientů s diagnostikovanou rakovinou plic identifikovali složení příslušného mikrobiálního prostředí a dokumentovali, které geny se tím exprimovaly. Zjistili, že plicní tkáň pacientů s pokročilým karcinomem plic, stádia, tedy lékařský stádia 3B až čtyři, pomlčka 4. Byla více obohacena mikroby než plicní tkáň pacientů s častým s stádiem uh, onemocnění. Tato vyšší koncentrace orálních bakterií v plicích byla také spojena s nižší pravděpodobností přežití bez ohledu na stádium nádoru. Nejvíce škodlivé bakteriální kolonie byly uh, bakterie uh, Veillonella, Prevotella a určitě všem známá streptokokus, streptokokus, které se snadněji vyvíjejí právě, právě, nebo rozmnožují právě na těch rouškách. Závěrem studie je potom fakt, že dlouhodobé nošení roušek nejenže zatěžuje srdce a plíce, ale také kultivuje mikrobiální prostředí, které z větší pravděpodobností infiltruje plíce a vytvoří tak rakovinové prostředí. Já bych v souvislosti s touhletou zprávou ještě, ještě připomněl jednu starší zprávu, kterou jsem zveřejňoval... Předtím, než jsem začal vysílat zprávy zde na svobodném rádiu, byla to zpráva, která vyšla, tuším, před čtyřmi, nebo dokonce, no asi tak zhruba před čtyřmi měsíci a zveřejnila ji německá NTV. Ta zveřejnila také závěry studie amerických vědců, podle které tito vědci varovali před tím, že ta skutečná nebo ty skutečné epidemie nebo pandemie teprve přijdou a ty budou mít právě přímou souvislost uh, s tím dlouhodobým užívání uh, těch roušek nebo zakrývání úst, protože uh, Samozřejmě tím, že lidé jsou uh, dlouhodobě sociálně distancováni od sebe a nosí dlouhodobě tyto roušky, tak se jim snižuje imunita. Ztrácejí tu svoji přirozenou imunitu. A ti lékaři v té studii poukazovali na to, že díky vlastně těmto omezením nebo nařízením potom lidé budou náchylní na takové věci, jako je obyčejná rýma. Kašel a podobné běžné záležitosti, ale prostě těch lidí bude naraz nemocné, nemocných strašná spousta. A v podstatě, že se epidemí a pandemí už taky nikdy nemusíme zbavit. Takže to je jenom takovej, taková vsuvka zpráva, která je sice starší, na kterou jsem si teď kon. Vzpomněl. Tak pryč od koronaviru, pryč od nařízení, teď se dostaneme k trošičku jiným tématům, a diskutovaným tématům a to jsou téma, témata migrace. Navzdory lockdownu a omezením totiž to vesele, v uvozovkách veselé, pokračuje migrační vlna do Německa. A já mám před sebou tady velice zajímavá čísla, která teď budu prezentovat. V roce 2020, tedy minulý rok, bylo v Bavorsku napočítáno více než 12 300 z více než 102 000 takzvaných prvotních žádostí o azyl. Více než polovina z žádostí o azyl, Konkrétně to bylo číslo přes 7700 bylo podaných od, a to je důležité, dubna 2020, a tedy v průběhu koronavirové krize, v průběhu lockdownu. Čísla zveřejnila zemská, bavorská zemská vláda na žádost poslanců zemského parlamentu. Za AFD Katrin Ebner-Steinerové, Christofa Majera, Richarda Graupnera, Rolanda Magerla a Ferdinanda Manga. V lednu a únoru loňského roku počet prvně podaných žádostí o azyl jasně překročil hranici jednoho tisíce. Se začátkem koronavirové krize v březnu 2020 Počty krátkodobě mírně poklesly. V roce 2020 nicméně v Bavorsku každý měsíc podalo první žádost o azyl více než 500 lidí. V září byla hranice tisíc opět překročena a do prosince již tato hranice neklesá. To znamená, že měsíční údaje o azylu nebo o podání těch asilových žádostí v Bavorsku, jsou zhruba na stejné úrovni jako před koronavirovou krizí. Což je jasným důkazem toho, že uh, v podstatě uh, Němci, Evropané mají lockdowny, musí se držet doma, uh, jsou omezováni, ale. Uh, ilegální imigranti a, můžou a, přijíždět a cestovat jak na běžícím páse. A, mimochodem ze zákona je taky a, i při lockdownech nebo těch opatřeních nozových stavích pro žadatele o azyl a, udělena výjimka. A, Christopher Mayer, Místo předseda výboru pro ústavu, právo, parlamentní záležitosti a integraci a remigraci, mluvčí poslaneckého klubu AFD v bavorském zemském parlamentu, to v tiskové zprávě komentoval následovně. Cituji: Mnoho občanů je toho názoru, že přísná omezení základních práv by se měla vztahovat i. Na žadatele o azyl. Je zřejmé, že tomu tak v žádném případě není. Azylová vlna do Bavorska nekontrolovaně pokračuje, jak ukazují čísla, která nám byla předložena. Zatímco Němci se z velké části musí vzdát svobody cestování nebo schromažďování, zjevně to neplatí pro lidi kteří na hranicích vyslovují ono magické slovo azyl. Proto požadujeme ukončení masového přistěhovalectví, zejména právě ve stínu koronavirové krize. Takže vážní posluchači, jak vidíte, nebo slyšíte lépe řečeno, opět je tady dvojí metr pro někoho, pravidla platit musí, pro někoho pravidla neplatí vůbec. Tak. tak, tady máme potom poslední zprávu a ta se týká jednoho dalšího skvělého návrhu zákona, který právě leží v Bundestagu. A v podstatě my můžeme říct, že se týká i nás, protože politické neziskovky mají, řekněme, propojenou celoevropskou působnost. V německém Bundestagu totiž leží zákon, podle kterého si budou i děti moci měnit úředně vlastní pohlaví. Německá zelenožlutá dekadence v koronavirové době dosahuje další úrovně. FDP, což jsou svobodní demokraté a Grünen zelení, plánují takzvaný transsexuální zákon. Pokud vstoupí tento zákon v platnost, tak si všichni Němci budou moci změnit úředně svá vlastní pohlaví a jména. FDP a Zelení plánují takzvaný, uh, jak jsem zmínil, transexuální zákon. Podle něj by dokonce i 14-letým dětem mohlo být v budoucnu umožněno podstoupit hormonální a chirurgické zákroky na jejich tělech. Sice po odborné konzultaci, ale v případě potřeby proti vůli. Jejich rodičů. Zdá se to být neuvěřitelné, ale skutečně to takto stojí v parlamentním tisku německého bundestágu číslo 19 lomeno 1975. E, za e, stranu zelených je d, dokument e, podepsán Katrin göring eckartovou a doktorem Antonem Hofreitrem. A za svobodné demokraty, tedy FDP, poněkud mír, po mírnějším znění, uh, potom uh, tu, tento zákon podepsal nebo tento návrh podepsal Christian Lindner. Pokud tento zákon v budoucnu vstoupí v platnost, mohli by úplně všichni jít na matriky, a nechat si úředně změnit pohlaví a jména. A to ne jen jednou, což je dnes již v Německu možné u dospělých, kteří prokáží tedy nějaké závažné důvody. Podle plánu zelených si na za, nebo by si Němci na základě tohoto zákona mohli v budoucnu jednou za rok předefinovat vlastní pohlavní nebo genderovou identitu. Protože. Paragraf 45b odstavce 5 zákona o osobním stavu, takzvaný personenstandsgesetz, by měl znít následovně. A teď, vážení posluchači, poslouchejte. Nové prohlášení nebo žádost o změně pohlaví a křesním jménu lze podat nejdříve jeden rok poté, co předchozí prohlášení nabilo právní moci. Takže pokud by se toto aplikovalo, tak samozřejmě víme všichni, jak by to mohlo následně vypadat. Podle zelenožlutého pohledu se to všechno může stát zcela nezávislé na našich vnějších sexuálních charakteristikách. Každopádně vnější sexuální charakteristiky genderová ideologie naprosto popírá a co víc i odmítá. Pánové si budou moci na matričním úřadě bez jakéhokoliv chirurgického nebo hormonálního zásahu změnit úředně pohlaví, jméno, sexuální a genderovou identitu, poté navštívit dámskou saunu, která je vždy příjemně málo frekventovaná, zvýšit kvótu pro ženy v kontrolním orgánu, to jsou ty genderové kvóty, a využít uh, speciální programy na podporu žen ono se to zdá docela vtipný, ale skutečně e, tímto spu, e, na základě tohoto zákona e, to, to, toto by bylo samozřejmě možné. Já jinak ještě jenom k tomu tomu doplním, že v Německu e, samozřejmě už je běžné, že například v inzerátech, když nějaké firmy hledají zaměstnance, tak se tam uvádí: zkrátka hledáme zaměstnance na pozici takovou a takovou, a zatím zaměstnanec je zkrátka M lomeno D lomeno. Ne, M lomeno V lomeno D. Menlich mužský. Vajblich ženský a D jako divers. Jako diverzní nebo diverzivní, nebo jak oni to nazývají. Takže tady už ta dekadence opravdu, opravdu jede na plný oprátky. V případě, že takový pozměněný v uvozovkách muž potom vstoupí nahý do dámské sauny a šokované dámy na něj začnou křičet, aby vypadnul, tak se takové ženy ještě navíc vystaví velkým nepříjemnostem. Protože podle paragrafu 7 tzv. zákona o sebeurčení může být každému, kdo, cituji z nedbalosti, odkazuje na uh, předchozí přiraz, přiřazené pohlaví, uh, uložena. Pokuta až do výše 2,5 tisíce eur. Svobodní demokraté chtějí nechat ukládat stejnou pokutu i právě v rámci odstavce 13, pokud se cítí být dotyčný úředně pozměněný člověk diskriminován. Takovéto dekadentní návrhy zákonů od zelených a svobodných demokratů, nejsou ovšem v Německu ojedinělé. A já se tady vracím do roku 2017 a ke zveřejněné zprávě, kterou jsem zveřejnil už taky před nějakou dobou a ta se týkala právě manželství pro všechny. Vraťme se zpátky k zeleným a svobodným demokratům. Obě strany se již v roce 2017 i hned po uzákonění manželství pro všechny v Německu zvaném Ehefier Ale uh, uh, uzákoněním manželství pro všechny samozřejmě rozhodně e, liberální progrese v otázce manželství e, neskončí. E, jak sám již tento název napovídá, tato forma manželství má být pro všechny, nejen například pro páry stejného pohlaví nebo stejné sexuální orientace jaké skupiny dalších osob by pojem pro všechny měl zahrnovat, poodkryly právě v Německu těsně po uzákonění tohoto typu manželství v roce 2017 tyto dvě politické strany. Svobodná demokratická strana FDP a Die Grünen zelení samozřejmě u nás naštěstí ještě to manželství pro všechny uzákoněno nebylo a doufejme, že ani nebude. Zelení požadují manželství pro více než dvě osoby, a to zejména v případech, kdy homosexuální páry adoptují dítě, kde jsou známy jejich biologičtí rodiče. Biologický rodič nebo rodiče by s homosexuálním párem tedy měli mít možnost vstoupit do manželství. E, takže samozřejmě to je úplný rozklad, e, to je úplný rozklad prostě e, té definice manželství a manželství jako takového a vůbec rozklad rodiny e, v tom pojetí, tak jak ho známe, a hlavně rozklad definice rodiče a rodičovství. Svobodná demokratická strana navíc požaduje, aby do manželství mohly vstoupit celé skupiny lidí, které nejsou mezi sebou ani citově propojeni. Nespojuje je tedy láska. Jako, například uvádějí, jako příklad uvádějí seniory, kteří žijí v jedné domácnosti a vzájemně se o sebe starají, nebo o osoby v přátelském vztahu, Další skupinou jsou zmíněny matky samoživitelky, které by měly mít možnost vstoupit do manželství s chůvou, která vypomáhá s dítětem. To naprosto samozřejmě odporovalo a odporuje dodnes tvrzení českých navrhovatelů novely zákona o manželství pro všechny, kteří v důvodově zprávě k této novele uvádějí, že. Cituji, uzavření svazku je přitom zásadní životní krok, kterým dva lidé dávají najevo v svůj vzájemný cit před svými blízkými i celým světem a proto má pro ně obrovský uh, symbolický význam. V tom není rozdíl mezi párem stejnopohlavním a různopohlavním. Uh, takže samozřejmě u nás neziskovky, LGBT politické neziskovky, se, řekněme, argumentují manželstvím pro všechny láskou a dvěma lidma, ale v Německu už sledujeme, že tady ta progrese, že tady ta progrese postupuje dál, že už nějaká láska a už vůbec ne dva lidi, ale proč by jí nemohlo být rovnou 20, nejsou pro manželství žádnou překážkou. Uh, takové požadavky samozřejmě naprosto odporují hlavnímu argumentu jedna láska, jedno manželství, láska je jen jedna, není hetero a homoverze, neziskový organizace Sme Fair, uh, která opírá svoji snahu o uzákonění této formy manželství právě o zmíněný citový vztah dvou lidí. Nutno ještě závěrem dodat, že pojem manželství pro všechny samozřejmě nepochází z České republiky, ale ze zahraničí pod stejným názvem, jak bylo zmíněno Ehefjer, ale byl uzákoněn v dalších zemích, například v Německu byl uzákoněn 30. června 2017. Kritici manželství pro všechny se oprávněně této progrese obávají, a to díky zkušenostem s přijetím zákona o registrovaném partnerství, kdy aktivisté před uzákoněním registrovaného partnerství před více jak 13-14 lety slíbili, že další změny již požadovat nebudou. Takže to jenom zpráva, jak probíhá progrese v době, korona krize, kdy my se potýkáme s lockdowny, s uzamčeními, s omezováním práv, lidi krachují a tak dále a tak dále. Ekonomika úplně vyždímaná, zadluženost neuvěřitelná, ale LGBT neziskovky samozřejmě řeší takovéhle věci, jako je transexuální zákon manželství pro všechny. A podobně. Není to náhoda, je to naprosto v souladu, řekněme, s podnikatelskou nebo s ekonomickou strategií velkých korporací v rámci tedy velkého resetu, o kterém se opět budeme spolu bavit tento pátek a to znovu na vlnách svobodného na vlnách Svobodného rádia studia Berlín. A mě, vážení posluchači, už pomalu e, nezbývá, než abych se s vámi rozloučil. Poděkoval vám za pozornost a popřál vám e, co možná e, pěkný e, dobrý večer. A jak jsem říkal, my se v pátek spolu. Uh, opět uslyšíme u dalšího dílu uh, Great Reset, čtvrtá průmyslová revoluce. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a uh, pěknou dobrou noc.